budu volat taxíka. Trenér Martin Janeček bude hodnotit utkání AZ-u ve Frýdku Místku, utkání, které mělo typické znaky derby, bouřlivou atmosféru, urputný boj, urputný hokej s ne mnoha góly, ale hodně šancemi. Jak by byl ten váš první pohled na tohle utkání? Já už jsem to říkal teďka kolegům z Frýdku, já si myslím, že obě dvě mužstva potřebovali zápas tohoto typu a konečně jsme viděli i z naší strany útočný hokej a myslím si, že škoda, že jsme nevyužili šance, nicméně ty byly na obou stranách, oba dva výborní chytající brankáři, ale myslím si, že obě mužstva podali na svoje postavení v tabulce na standardní výkon, doopravdy to pojali jako derby, jako svátek hokeje a myslím si, že z pohledu diváků, kterým samozřejmě děkuju, protože vytvořili krásnou atmosféru, hlavně samozřejmě těm Mavírovským našim, tak si myslím, že se bylo na co dívat a já jsem byl mužstvu poděkovat, protože ten poslední gól, to je prostě hokej a souhra trošku náhod, protože si myslím, ani ten faul nebyl v nějakým úmyslem faulovat a prostě ta situace vyplnula tak, jak vyplnula, to, že byl soupeř trošku šťastnější v koncovce zápasu, se stává a já myslím, že my jsme podali maximální výkon a jenom škoda se to neobrátilo na naši stranu, co se týče těch šancí proměny. Tak Místek dal AZ-u letos 4 branky, všechny padly z přesilových her, i v tom domácím utkání, i tady teďka v tomhle. Je to zbraň, která tomuhle týmu funguje tak dobře, anebo je to někdy trošku otázka souhry, náhod a štěstí? Samozřejmě asi, když dali 4 góly, tak to náhoda není, když ten poslední si myslím, že byl souhra náhod. Nicméně prostě v hokeji rozhodují přesilové hry a Frýdek, my jsme se na to připravovali, ukazovali jsme si všechny oba dva góly z minulého utkání, ale já si myslím, že to padlo úplně z jiných situací a ani to nebylo jakoby, se dobře sehrané přesilovky, takže já bych v tomhle nehledal chybu, že Frýdek měl přesilovku a my jsme na ně nebyli připraveni. Takže ale samozřejmě asi byli připraveni, co se týče přesilové hry. Možná poslední otázku, jenom možná s takovým trošku už ohlednutím. Máte za sebou teď vlastně pátý utkání jako hlavní trenér. Už vám něco naznačilo těch 5 zápasů v té pozici hlavního trenéra o tom mužstvu, o tom nějakém nejenom rozpoložení, ale i třeba takové to nějaké vizi do toho, já nevím, těch nejbližších zápasů a týdnů. Jestli se, jak jste se zmiňoval v jednom rozhovoru, nejdříve budou bojovat o to zvednutí se ti hráči, kteří tady jsou, a pak se teprve uvidí, jestli se do toho bude nějak sahat nebo nebude. Já nechci na to tlačit, mě zajímá, jestli se nějak ten náhled váš změnil. Určitě podle těch střelných branek je vidět na vstřelných brankách to, že musíme hledat střelce, doufám, že se probudí někdo z naší řad. Nicméně za 5 zápasů jsem zjistil, že mám co dočinění s neskutečně pracovitým a poctivým mužstvem a já bych na tom chtěl stavit, protože si myslím, že pokud budeme hrát takovým stylem a takový hokej, jako jsme hráli dneska, tak věřím, že přijdou i ty branky a pokud to vydržíme, že budou přicházet i hlavně body, které potřebujeme a já si myslím si, že to dohromady s podporou diváků dokážeme, že budeme vzhůru stoupat tabulkou. Děkuji za rozhovor. No, díky. Chlapi, děkuji. Čau. Děkuji.